Dobrý den, dámy a pánové, tohle je terária, máme tady spoustu králíčků, dokonce poskakující roztomilé zelené koule, v pozadí rostou krásné zelené stromečky. Ale, počkej, počkej, počkej. Opravdu takovýhle trapný, obyčejný úvod? Prosím, Opravdu? máš něco proti králíčkům? Králíčky, králíčky mám rád, ale to ostatní, prosím tě, no tak, něco pořádně drsného, hardcore, jak bys řekl ty. Hardcore? No dobře, počkej. Takže hardcore, jo? Dobře. Tohle je brutální terária! A my jsme tři zabijáci, který stekají příšery na tak malý kousky, že supy by potřebovali prčka, aby mohli sníst jejich mršiny! Já myslím, že to bylo ideální. Perfektní, mnohem lepší než králíčci a sluníčko a kytičky a stromečky. Ty budeš dělat úvody ode dneška na pořád. Ano, úvodař. Úvodař? Ano. Tak se to opravdu říká. Já věřím, že jo. Úvodař, jako to nemá nic společného s vodou, ale jakože s úvodem. Ne, to je jenom prostě, co se úvodu týče. Ano, ano, ano. To bude... Hrkot? Kaskaderský skok. Co? já nevím, Cože? Co nevíš? To se mi stává pořád, že něco nevím, ale co to nevíš konkrétně. Potřebuju dřevo, řetěz. Nemáte někdo železo? Železo má... Já mám 9 těch cihliček. Tak počkej, ale možná už to mám. Chceš je? Jo, hoď mi je, protože já se pokouším o něco tady velkého. Tak, ale... Než je to promrháš. Ne, já to vidím. To ne je železo. Já to... Ah, no, tady. Hele, mohl by mi někdo poradit, jak se vyrábí meč? Já tady nechci ty příšery pyžlat s tím dřevěným, co mám, nebo co to je. Tady máš stříbro. Meč ze stříbra. Ale jsi upír, pozor, to se nesmí dotýkat, ty jsi nějak... Sorry. To palí. Ne, dobrý, naštěstí jsem očkovaný proti stříbru. tak počkej, Martine, ty tady nemáš nic. Můžu ti tady něco hodit? Čekám. Ať tady já máš to mám všechno u sebe, já si to tam potom naházím. Dobře. Jako jestli myslíš truhly, stoly a takový no, věci. No já jsem ti chtěl trošku obohatit tvůj pustý traktor, ale tak dobře, dám třeba to mimo nebo kamkoliv. No, můžeš obohatit, ale... Chceš? Tak ho dám k tobě. To bude úžasná věc. Tada! O, co to sakra je? Středověký mučící nástroj. Vypadá to tak. Takže, když tak u toho rovnou stojíš, tak to vyzkouším. Ne. Toto je argentinská rukavice nebo kubánské kliště? To je taková česká kotoučová pila. Jasně, kdo by chtěl kubánské kliště, přece ho nebudem kastrovat. No, na co? Počkej, hodím. Ty tady dostaneš tuhle blbost. Máš radost? Z čeho? Z toho, že jsem ti tady vytvořil něco? Co to je? Proboha, co to je? No to musíš přijít sám, to bude větší sranda. Jo, už vím, to je spřádací stroj, že jo? Oh, spřádací stroj, ano. Neboli... Tak já jdu spřádat nějaké temné plány, moment. Počkej, ale jak se dělá postel? Potřebuje látka? To bys měl vědět ty, ne? Postel. No já jsem myslel, že to vím. Ale nevíš. Ale nevíš. Nemáte ještě někdo paučiny? Tady 20... Já jich mám plnou bednu. No plnou bednu, 24, to zase není taková plná bedna. Tak co bys chtěl, je to lepší než nic. Já jsem měl 60, třeba jsem lepší, evidentně. Tak. Jako jsi s tím chtěl strašit někoho s arachnofobií, tak jako dobře, možná, no. Možná. Tak a teď ještě jak se vyrábí ten kryptofašistický meč, to byste mi mohli poradit. Postel. Počkej, potřebuji tu středověký mučící nástroj. Martine, co tam děláš, sakra? Já si hraju. Opravdu? Tak jo. Sám si tady hraju, neruš mě prosím. Postel 1, postel 2. A mi nevíde třetí postel, potřebuji. Nemáš u sebe paučiny? Já? Ne. Tak tady. Ne. Tady máš postel. Jo, děkuji. To je to míčku? Co stalo? To míček odešel. Aha, takže jasný, proč to koplo? Jasný signál pro mě, postel je moje. Proč mi to koplo? Chtěl jsem ti ji dát, ale... Je moje. Tak, moment. Sakra. Ještě bych se udělal... Jo, tak to železo... Kolik jsi mi dal? Tady to máš. Je, králíček. Buga! Jo, co? Budu zabíjet. Co? Nechci to vědět. Tak, já mám nápad, trošku spopulujeme speed, tak nic. Naši osadu. Je nás tady nějak moc málo. Proboha, a jak ji chceš rozmnožovat? Máte něco společného s tou sestřičkou tady? A hlavně s tebou a se mnou. Máme stejné Ježiši vlasy. Kriste.
Oh. Co si mnou hodláš dělat, prosím tě? Postavit ti v tvém domě stůl a židli? Dá Co se? jsi myslel? No, já už tky ví. Takže hot. Ajaj, ono to nefunguje, jak jsem myslel, že to bude fungovat. No, ale co se to stalo? Driáda ti přišla bydle domů. Co jsi myslel, že bude driáda fungovat? Driáda? Řekl jsi driáda? Že se to plní více. Takže u mě v baráku bude bydlet čínská mafie? Ne, driáda, lesní tvor. Na co prostě ty nemyslíš? Prostě ten, myslíš ten hippík s těma kytičkama? Prakticky ano, ale ty máš rád kytičky, ne? Jo, a hippíky taky. Tak. Plácte se. To je pěkné. Ještě kdybych se dostal. No. Promiň, tak se když tak přehoď. to mám spát na stůl, no tak dobře, já se přestěhuju na další patro. Proč to? Jo, ty to nemáš to? Aha. Nevíš co? Kaž tam na to, tak to znič, protože já nemůžu. Co tam řešíte? Já to chci taky vidět. Ne. Nemůžu, dobře, jsem vyhostěnej do svého traktoru, no dobře, dobře. Do svého traktoru. Od dneška si znám jako traktory. Martin Zetor. No a hoď si to třeba dolů, nebo já nevím, proč máš tu pec tak blbě umístěnou. Počkej, co s tou pecí? No, počkej, tak až zruším. Hoď trošku bokem a tady, kde máš to, tam hoď stůl a tu židli, ať tam přijde někdo bydlet. A teďka přijde, já nevím kdo. Kde je ta triáda? Je tamhle. Triáda. Vypadá hezky. Bydlí s tebou, ale ona nemá ráda upíry a emaře, takže ani jedno. Ne, já možná jsem trošičku upír, ale emař nejsem. Vypadám jak někdo z Twilightu. Máš červené oči a bílou kůži, černé vlasy. Opravdu. Máš snad něco proti stylu a la Alucard? No, možná. Ne, nemám. Počkat. Jo, to už je v pohodě. Takže, Co jsi tam prováděl za mnou, za mými zády? Ne, když dáš escape a klikneš na ten domeček, co je vpravo. Jaký domeček? U těch dvou mečů. Jo. Tak se ti přepne, klikni na ten otazník a ono, když klikneš do nějakého místa, do nějaké místnosti, tak ti to řekne, jestli to je vhodné, anebo nebo. To jsou obrázky, to si nechám, to se mi líbí. A to mi se to vůbec nelíbí. Počkej, kde bude opatrovíš? Tam jsou potřeba dveře? Nejsou, ne? Voní traktor. Co? Líbí se ti to tady, co? Voní traktor. No? Počkej, to já se dojuknout. A co jsi mi to tady vlastně postavil? Co to je? Dám svůj hyperjump. Je, barel. To je pila. Wow. Ale jako klidně hodí nám, nebo klidně jde třeba ke mně, mi to úplně, ale odsud se nedá dostat. No. Jako jak se o tom tu dostal, mě to nešlo. Tak schválně. Talent. Sakra. Jak jsem to udělal? Tak a teďko s tebou nemluvím a zůstanu tady na truc, tak. Jo, a víš co, já ti tam zazdím ještě, anebo nemám. Ne, nebo tam to byl strach tady. Jo. Já tě zachráním triumfálně. Hotovej David Hasselhoff. Jo, ale někdo se nám tady topil, byl by to třeba... Nemáte někdo čočku? Jako ne tu, co by se dala sníst, ale tu, co padá v očí? Já už mám, dobrý. Jako ty chceš někomu tak dávat čočku, jo? Jako, jo, ty bych dostal velkou čočku. A... To mám dělat zlatou rybičkou. Děj se, co mám na sobě. Počkat, ještě ne? Tak schválně, uděláme takovou scénku. Tak já to chci taky vidět. Tak pojď se podívat. Ty nevidím vůbec nic, máš to. Jo, teď jsem normální člověk, jo, jako mě v pohodě. Ano, umíš skákat, jsi šikulka. A najednou stupej mojí úžasnosti vzrostl. Jsem motorkář. Já radši jdu pryč, nebo se tě, vypadáš nebo jako se tě zaleknu. Ale no tak. Víš co? A tak teď jsem se naštval. Počkej. Nic. Tak, mě napadlo totiž, že bychom to udělali už dříve a jestli to bude fungovat, nebo jestli to nebude. Aha, ty dveře jdou otevřít jenom trochu. Co? Jako trochu jako vůbec, jo? Ne. Ježi, já jsem tu rybu sežral, sakra, jsem vůl. Ale tak ona ti chtěla dát jedno přání. A na co je ta ryba? Na polívku, myslím, nebo? No, ne. Na to, abych jíst jako pravý upír směl syrovou, ale měla v sobě málo krve. Asi, no já vůbec nevím. Tak moment, já vezmu, udělám si šípy a my se vydáme na tu korupci. Co ta postel? Počkej, co v korupci proboha? Já jsem ti chtěl dát tu postel a ty ses odpojil, tak jsem si ji dal sobě. Na, to si mohl myslet. Na narozeniny. Ale mimochodem, co ten meč? Postel. Jak ho máme doprčit vyrobit? Koho? Jak máme vyrobit meč? Na meč potřebuješ spoustu matroše. Jakože, já mám 10 stříbra, ne železa, to je ještě k tomu Martinové železa. Stříbro si mi dal. Aha. Ještě když jsi mi ho vrátil. Nevrátil. Aha, jenom jeden. Jo, takhle ono to mělo vypadat, že si mi to vrátil hrozně moc a vrátil. No a u kovadliny musíš být. Kovadliny mám tady. Ale já myslím, že mám jednu u sebe vlastně, tak to sám jsem dolů, ale... Když jednu mám... Máš kovadlinu?
No, tak by se k ní přišel do mámy. Tak, takhle se plýtvá Matrošem. Já nevím, já jsem si ji nevyrobil. Přísahám, že jsem si ji nevyrobil. No, tak jsem ji vyrobil asi já. Ona byla v nějaký bedně, nebo já Já, nevím. to je možné, no. Já si udělám ještě šípy. A jo, na teka, no tak ještě nepůjdeme, ráno Tam půjdeme jako. žijete? Do té korupce? Teďka nikam, až jakmile bude ráno, tak půjdeme Jaký je rozdíl na to. mezi stříbrným mečem a stříbrným krátkým mečem? Ten jeden je nejrychlejší. To je Předpokládám, že samozřejmě ten krátký, ne? krátký. Jako já jsem si vždycky bral krumpáč, protože on je nejrychlejší. Ale oni ho nějak, myslím, já ani nevím, co s ním udělali. Tak já jsem mu ten krátký, byl jsem vždycky na krátký zbraně. Co to? Co? Jak se k tobě teďka dostaneme? Jo, takhle. Hej, sakra, Jak to ale já se vypadá? nemůžu dostat pryč. Nička? Má to Tak skoro stejný tady tam účinek, plný jako furt náhrobek. švihám před sebe, to je na pitno. Co to, proč mám, sterak dali, zaklepal bačkorama, tak ten tu nechcu. A nemám kladivo, Napiš aha. nějakou básně, jako já mám na svém hrobě tamhle vzadu. Kde tamhle? No tam vzadu mám. Kde tam? No, teda ti to můžu ukázat tady tím stěrem, jak teďka kráčím. Jo, aha, takhle. Tak se jdem podívat na tvůj báseň. Kterým No, není to kráčíš? přímo ode mě. Ne, počkat, já jsem mi to ukazoval, teď se vracím sobě domů. Takhle, že tam mám jít, jo? Pomalej. A, Ah! dotonej. Čic, kam Ten jinam? hrábek vidíš tamhle. Jo, už tu přečíst tu báseň, jsem zvědav. Nevím, jestli jsem to napsal gramaticky Zde dobře. odpočíval asasiné to mi dokud nevstal z mrtvých? Ne, počkat, to není ono, to jsem napsal asi někde jinde. Ale jo, tak a potom to je něco anglicky. Jo, tak to bude ono. Eating my wings to make me to co znám, počkej. No, ještě bys to neznal. Co znám? Já jsem zabil králíčka. Ne, Ale nezabil. Teď co jsem jsem zabil. to viděl? Odkud to znám? Počkej. To mi něco říká. Říká to Steragdary, ty to znáš. Jenom potom nevíš. Ona se jmenuje Luneca. Luneta, a to moje jsme Dobrý Caitlyn. Fože nevytáhne obrovskou pistoli a nezastřelím. Já to byla tichá náražka pro lolkaře. den. Já jsem nedala pozor, cože já tady. Pojď, já jenom se ptám, odkud znám to, co jsi tam napsal. Ne, zlolka to není. Ne, zlolka to není, to Caitlyn je zlolka, ale... Jako vážně? No, ona se jmenuje. Ten jeden hrdina se jmenuje Caitlyn, co má tak asi Jeden 16 let. hrdina? Jedna hrdinka, pardon. Já jsem si Ty říkáš, že říkal, tady že to flirtuju by s byl dobrý tím zlolka, to je chudáček. zajímavý. Co děláš dnes večer? No, Caitlyn. Ne, počkat. Caitlyn nebo je? Pardon, Hoš! špatné jméno. Jak Hoš! se jmenuješ? Luneta? Co? A odkud je Luneta? Moje super brýle, moment, si je nasadím. Jestli ty jména pletou, jsou blbý jména. Hele, já ti budu říkat. Budu ti říkat. Berta! Jako tlustá Berta? To je Ne, kanon. Berta, Ferda! Ferda, to je blbý jméno pro ženu, a navíc pro triádu, nebo co to je za rasu. Triádu, ty víš, co ty triáda, počkej, proč mi to nejde zasadit? Jsem viděl akorát v Heroesech. No však, A tím moje Heroesech. znalosti končí. Děkuji. Není To je zač. moc pěkné. Že? Ono ti to a to, no, tak je, dík moc. Ono ti to odpudí, a ono ti to O tam odpudí v ne! korupci. A to ti patří. Co tam děláte, pro boha? Podvodní hrátky. Ano. Už se podvodníci. To, o Jo, tom hrajete přece podvodní nedostaneš. polo. Jo, vlastně ty jo. A jak to, že já ne? Hele, tak talent, to prostě, to potřebuješ asi, já nevím, nějaké IQ, abys prošel. Tak díky, no. To odpust, to bylo ošklivé. A proč je tady taková hrouda? Počkej, ale to máš výš než ten terén. Ty tady děláš No právě, že to nerovnosti. mám výše. Počkej, ale ty nepřežiješ, no. A je. Ale Počkej. dostal jsem se pryč, víš, to No, bylo jsi pryč, no, vlastně... ale tak trošku takovým nedobrým vítězstvím. Jak se jmenuje to vítězství, které není ani No moc tak... vítězství? Pirhovo! Ano. Ano. Udivují mě tvé znalosti. Tak já vezmu smetaček a lopatku, potom bude Martina zanes. Ty jo, ty jsi tady, ahoj. Ahoj. Pryč, pryč, jsem má pochody. Chyti mě. Dobře, takže jakmile se rozhodní, tak půjdeme na tu korupci. Ona je vlevo. Udělejte si šípy. To jako půjdeme do Šípy? Strakovy akademie, nebo Jo, co? a tam se lidi podplácejí a jsou tam sami zloduši. A to přece není nic novýho. No ano. Ale to bude zábavnější. Co Proč je? Aha, dělíš tady ty? pochodila. Šípy potřebuješ šutr a dřevo. Chceš dřevo? Máš tady dřevo. 22 Já šípů, mám to by mohlo dřevo. stačit, Máš ne? dřevo? Já Snad dřevo jo. mám možná trošku. Jo, Jestli teď někdo. já mám ještě 29, celých 29 dřevů. 7, aha, no tak to teda moc neposloužím, ale... A to jsem měl 200 něco, a tak dřevo se sbírá hnedka, lehce. Já mám 129 šípů, bude mi to stačit? A no, tak na pár vteřin, jo. No, to teda pěkně děkuju. Tam mý dveře. Jo, 180 šípů to půjde nést na chvíli.
Hele, Kdybych měl luk. lunet. Počkej, hlavně jak se vrátíme z korupce, tak se ti budu věnovat, jo? Bude hezky, lunet. Nemám luk? Tak No, může být problém, ne? Když mám Skywalker. 224 šípů. Hele, tady běhá nějaký ufon, zelený svítícího, to je strach tady, pardon. Já poskytuju levný internet. Nech mě být. Tak, A počkej, nechceš píšu mi tam neo poskytnout settling na levný luk? diskotéku. Hele? Ují, cože? Nechceš mi poskytnout levný luk? Chceš levný? Já nemám, já mám jenom jeden, myslím. Mám jenom jeden. Ale já už asi vím, já A jak vlastně vím, udělám čemu má tu luk? místnost dole, hele. Luk, tak já nevím, dřevo? Pardon? Hele, Dřevo? Martine. A? Ano. Ale sice, že vím, k čemu má tu místnost dole. No, čemu... Nevím, ale udělal mi to i z mého traktoru. To nevím, ale jako on to nasvětluje zeleně, tak se sadím, že tam No, prostě má to prostor na je. uklidní ganži, to je jasný. I můj traktor je. Hele, nedělej z mýho domu opiové doupě, ty kdekoliv Já místo, táhně pryč. už jdu. Mám ten Vrchem. bumerang. Je pravda, že lunet se zelená líbí, ale tak... No pravda, já to dělám vlastně pro tebe. Tak, už mi došly zelené pochodně. Ale já si je sundám, mě z toho bolí oči. Mně se to líbí. Už Do mi chybí. prčic! Ještě tam je jedna. A ještě mám žlutou, heč? To je uchvatný. Že to je úplně úžasná. Co je to tady za divné barvy? Počkat, já to plásnu sem, ať to jde vidět. Kde je modní policie, když člověk potřebuje takový zločin proti architektuře? Martin, dívej se, Martin, prosím tě, Ano, Martin, dívej se, ne, počkej, Dobrý. dej mi chviličku, Ano. Murphyho zákon samozřejmě, takhle. Já jdu nahoru a budu se mu posmívat. Ah, radši zdrhnu. Teď už můžu umřít, teď už mi je to jedno. Jsem šťastný a... A bože můj, ale to je fakt hrozné, to zelené. Mně se to líbí. No tak fakt? teď to koukej sundat, ale Jo, jsem já to 120, jdu co to sundat, tam dál. to je ošklivé. Autor, řeší to autor! Auto. Tak jo, už to jdu opravit. Ale jenom někde, jenom u sebe. Ne, já vím co! Ne, já to u tebe taky Ty opravím. si zkus, já ti tady zapálím lunet. Ne, lunet, jak se jmenuje ta druhá, ta tvoje. Caitlyn, pozor! Jo. Lunet je tvoje. Jo, to si tě... Čeče, pleteme si ženský, to je špatný. To je špatné, no tak máme domy vedle sebe, už jste vy dva s Martinem byli ve svojí Uzidíře. buzidíře, chtěl jsem to říct trošku, já Ale jako nevím, já jsem slyšel, že přijatelně. existují, jako, ne existují, že jsou erotické hry a pak jsou možné hentai adventury, ale že to je i terária. To jsem teda nečekal. To já taky ne. Tady Bože. tvůj nový meč. Tak jak to vypadá s tím, s Už tím? je den. Subrašínu, Wow. je tenhle. Lunet, to vypadá docela uchylně. Tak je moje. No, tak pak jo. Tak jo, jdeme na korupci. A lučík. Vždycky jsem chtěl, aby se mnou v domě bydlela nějaká postava z hentai. Teď se mi to splnilo. Ona nebydlí s tebou. Hej, počkej, já ti tam udělám díru do toho domu, ať se odstěhuje jinam. Tohle zavání něčím velmi nehezkým. Tak, No, jdeme. žádný Martine, chapadla pojď. v tom figurovat nebudou. Já rezignuju. Ah, bože. Dobrý, tak zanechme. Kam jdeš, Lunet? Máš zůstat doma? Bože, teď mě feministky zabijou. Dobře, tak můžeš jít s náma, jestli chceš. Martine? Ano? Potřebuješ něco? Jenom si udělám louč a můžeme vyrazit. Vyražme Je, to tedy. bych mohl taky, mám dvě. Já mám 8. Otevřít, tak Sakra, krát. já jsem udělal žlutý. Ty jsou taky fajn. Já no proč, tak je úplně nahoře, já jsem dal nahoru, já jsem bůh. Ale jak to, že nemůžu... Sakra. Vem si asi... Jo. Hned to bude. Já vím, že vůbec nevíte, o co se jedná, ale hned Absolutně to ne, bude. absolutně ne. City torch, city torch, city torch. Jsem ready. Čekaj, tu písničku neumím. Pojďme. No počkat, ještě tady nechám svoje prachy. Jo, to Ty je jsi dobrý mi už nápad. stalo. Ne, to jsem nechtěl házet. 11 stříbrných, co Tohle to jsem bylo? chtěl házet. Shuriken. A. Tohle chci házet. Vložit peníze. Jde arrow. Doporučuju, počkej, deposit all, ne, quick stack, takhle. Bych mohl Jo. být ohnivější, Pitson. Máte lektvary? Mám lektory spousty. Tak jdeme. Pár. Jdeme! Už je Jdeme. skoro večer. Teď ještě se ani nerozednilo pořádně. Hele, Lune, ty nikam nechoď, jo? Kecale. Hele, mé. Hudinýho Moje. skřínka. Přesně Houdiniho skřínka. Co to je napsat? Ragdary. Dvojice hrobů. Čí to může být? Hergot, já tady mám tolik hrobů. Jdeme hořeškem, jo. Ty jsi hotový náhrobní člověk. Já jsem hrob... No?
Tak, já jsem ale rychlejší. Uí. Díky, ale díky tobě hrobařům stoupají akcie, hele člověče. já to dělám pro ně, no. Je nám to jasné, to neděláš, protože by ti to nešlo. Ne, to je jak jsem přestrosil kolem sebe. Ty jsi té hře tak dobrý, že už nepotřebuješ si nic dokazovat, tak radši pořád umíráš. Já tady podporuji ekonomiku. Nesnáším charaktery, co neumím plavat, jen chodit pod ně. Třeba Big Daddy, nebo kdo vše. Piráti z Karibiku? A nebo, mě už nikdo nenapadá. Houby, sbírejte ty houby! Ale houby. Já jsem myslel, že sbírací výprava bude až tam. Jako, když už tady ale narazíme na obrovskou hroudu. Koho? Ale uvědomujete si, že jsme v podstatě kultura lovců a sbíračů. Ano. Což je celkem na úrovni pravěku. To je strašný. Ale mám luk a ohnivé šipy. Cítím se výjimečný. A bumerang. Ten je můj. No tak máme. Přejmě jde sprintovat. Hele, tak to pokyl. Hele, Marti, hele. Truhla jsem nečekal. Proč to je ta truhla? Ne, nevím, takhle, proč jsem truhlu nikdo nevzal? Už jsem jí vybral. Fajn, a bylo mi něco zajímavého? Něco jo. To se jako nějaký kopí. Jako Počkej, to je to mi prosím. Ty jsi na záznamu, tak já tě vyhodím, pojď. A co tam bylo? Kopí nějaké. Kopí? Ano, kopí. Kopí, tak ho máte o Tomi. A ten ho určitě chtěl. Trefil si upíra kopím, to se nehodí. Ježišmarja, co to je za animaci, to je hrozný. Bys mě tady doprčil, to budu muset roz... To vám teda pěkně děkuju. Zvládneš. Nic, co by náš Edvard nezvládl. Zabiju kterýkoliv zombíka, ale na písek jsem krátký. No ano. Písek dává za 20, zombí dává za 14. Jsem to pobral, to je úžasný. Tak, železo máme. Vy se budete zbírat, vy se budete slepý. 8. My to vidíme. To je horší než ten... Už jsme tady. To je horší než ten stříbrný meč. Ale ano. To aspoň vypadá drsně. Počkat, uděláme to jinak. Pích, pích, pích. Děkuji. Pích, pích, pích. Neplýtváte tady pískem nahoru? Tak jako trochu. Už to začíná tmavnout. Poj, jak se nám tady změnili stromy, to je ošklivé. To je drsné. To jste ještě neměli nic. Pojďte domů. Tady v brýlích. Já mám brýle, já vidím všechno úplně krásně. Úplně drsněji, ne? Co bude naším cílem? Tečka. Kulisti. Koho? Kulisti. Poj, vidím tu hnusnou příšeru. Jo, oni tam jsou dvě. Naším cílem bude zabít co nejvíce těchto hnusných příšer. Z nich padají takové zhnilé masa. Doslova se jmenuje zhnilé maso. A taky budeme potřebovat... A čemu nám bude schnilé maso, jako jen tak... Večeře, ne? Večeře. No. Pojď ty. Tak si vzpomněl, jak se střílí. Aby si musel napřed to taky u mě trefit, že jo? No, to by nebylo od věci. Ne. To jsme to bojovníci. A tady pane, jedno maso! Ne! mám to maso. Já se nemůžu trefit, to je hrozný se mnou. Já jsem se mám to maso? Vedle. No mám to maso, vyřekl, ale zaplatil jsem ultimátní cenu. Mám jedno maso, já. A potřebuji jich 15. A, trefa. Frajer. Sakra. Au. Já chci taky bumerang. Já už na to budu bojovat holýma rukama. Máš vědomu, co kopí. Kopí, ne? Posvátné kopí. No to nevím, jestli posvátné. Vypadá hodně posvátné, vtipu. Posvátné kopí neschopností zásahu. No to asi tak. Kopí míru, proto si mi nemůžu nikoho zabít. Kopí míru, no. Au. Mě zabijí kytky tady i dokonce. No ty kytky bolí a hlavně ještě tam potřebujeme, vlastně to si můžeme koupit od Riady, ale tak nebudeme utrácet. Jau. A ještě tam potřebujeme takové kytky, ono se to jmenuje Vile něco. No už ani nevím, jak se tak neužitečný, ale bacha na tu džouru. Ano. Sakra, teď se dostaně nedostanu, to nejde rozkopat tohle. Jo, to je bone stone, no, to ne, s tím si moc nepohneš. Dobře, já se pokusím neumírat. Dobře, věřím ti. Já si taky věřím. Právě jsem šlapal na růžového slimáka. Fialového slimáka. Nepoznávám barvy. Má tomu neubírám, co? Nevím. To je společný boj. Kolik máte těch rotten chunků? Tak jsem ho. Jo, to byl dobrý. Já jej tomu říkám zapíchat si. Proč? Sakra. Počkat. Pojď se má boju jako ošklivá okatá příšera. Tak, tady mám... Že se healuje háčkem? Aha. Ano. Musí mít rybářský háček, aby se ohealoval. Kolik máte těch mas? Já to hledám. Je to takové... Já sbírám akorát samý mince. O, nálet! Letec kamikadze, pane bože. Kde jste? Tady za dobu bojem o život. No, už tě vidím.
Já už nevidíš, a takže ještě tak 15 minut a uvidím já tebe. Bože, ty mě ubíráš. Lehni, lehni. Ty sakra, nemůžu najít to maso? Nemá ho to žádný u sebe. Píši si to R-O-T-T-N. Zbytek už si kat, nemůžu to soustředit. Toto. To právě to, to kopie je fakt lepší na ten boj s těma zrudama. Mě tady poskakuje hrob. Mám splašený hrob. A kutalí se dolů ten hrob. Martina Macha? Jo, v pohodě. Já mám na křivo hrob. Teda moc ne v pohodě, koukám na životy, sakra. No, moc ne, no. A to je... Já mám na křivo hrob, to je... A... Máš na křivo hrob, no. Tady nechal tu obří díru, do které nejde vylézt, to by mě teda zajímalo. Martine? Ano? Martine? Můžu ven! Opatrně, fuj život. Tak nemám ani jedno to maso. Tak to je dobře, ale jsme umřeli. Drasi umřel. Už máš jedno. Je divné. Teď si jedno pozbíral, takže už... Já jsem to viděl, no. A dost. No, mám jenom jedno. Stalo se ten nějak normálně. Tak, tady je ta houba, kterou musíme vzít. Takže kolik máš, zeptám se takhle, kolik máš... O, obchodník. Vile... Mushroom. Ne, ty jdeš k nám. My tady potřebujeme farmit a potřebujeme zabít bose. Bose? Jo. Aha, my jdeme na bose. My tady tohle všechno děláme proto, aby jsme šli na bose. Jo, takhle. Čekat. Blanket wall. Pět. Ale mám pět kolik máš na místa na tom disku, na který nahráváš? Spoustu. Tak to je dobrý. Spoustu. Hey gringos, mám pět rotten junků. Fakt? Hezky. Au. To se hodí. Tak, další. Další. Ja gringos, počkej ty. To přeskočím. Oha. Fakt? Tak to je hodně velký risk. Potovej Spider-Man je. To je Taček. Queen. Tak. A tebo kuma. Ne, ve videu nemluvit japonsky, pravidlo číslo jedna. Klidně mluv, ale akorát vysvětluj, co to znamená, pokud je to hanlivé, tak si to, tak asi ne. Dobře, takhle. No to, takhle se to, takhle, doprčit. co to? Vem ty peníze, když tak ty moje. Počkat, Martin byl implantovan, čtu to dobře. Martin byl implantovan, no, ale... A co mu pro boha implantovali, snad ne, ne, to radši nebudu říkat na vás. Jenom japonsky. Je tady je to také pěkné, barevné a tam je to humus, takový kam mířím. Humus. Ježiš, fuj. Slizoun, jdi ode mě pryč, mám posvátné kopí zničení. Co ty na to? Míru, posvátné. Nechci vám do toho kecat, ale Lune to očividně chce odejít. Nelíbí se jí tady. Naráží. Protože jsem pryč, tak mě pronásleduje. Já myslím, jo, to bude tím, že jsi pryč. Jo, ona spíš využívá příležitosti. Ne! Tak to byl dobrý pád. Mám na tady očka, teď máme společnou cestu. Můžeš. Dobrá. Tak strach tady je taky tu, takže teď jsem vepředu sám, jo, to je pěkný. No, tak já se asi vrátím za Lunet, už si myslím, že se jí stýská po mém pevném oběti. Ano, co těm jiným. Počkáte, já si pívám Lunet nahoru, jestli nemá ona to, co já potřebuju. Nemá. Nemá, jo, trubka. A co potřebuješ? Třebu houby. Jo, jasně, to já jsem myslel. Já mám houby, mám pět hub. Fakt? To je perfektní. Jsem myslel, že sebe jedna to houby. Mám se vrátit? Ne, ještě chviličku, ještě potřebujeme tak. 15 minut, než tam dojdem? No ne, to zase ne, to není zase takový kus, ale spíš potřebujeme ještě takových, ale potřebujeme se dostat k oltáři, to bude největší problém. Na mě ten díl bude pěkně dlouhý. Ptáček! Já myslím, že toho bossa si necháme na další díl. Au, okay. Jsi tu po mně. Protože to už, než to nafarmíme všechno. Fight me! Je to ptáček přestavý. Ale už jsi tady. Jdem do jednoho týmu, pojďte do modrého. Do modrého? Modrého ne, to jsou komunisti. Modří nejsou komunisti, červení jsou komunisti. Modří jsou komunisti, neviděl jsi tu parodii na Meet Heavy ve Skore? Neviděl? Neviděl, odpust. Neviděl, to je škoda. A možná takže k modrým, no. Snáším hru za modrý. Jo, teď jsem moc pěkně ptáček, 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 ptáček! Ty ptáčku blbý. Kde pak, ty ptáčku? Čku hrob máš. Proč mám v ruce pochleň? Umři! Mám hobu. No, hezký. To byl zářez. Kamera, to je o tom jeho, ještě počkej. Hele, protože tady dvojitá, ta, jak jsi mu nadával? No tak to nebudem čekat. Jo, kašlem na jeho. Protože tady dvojitá, tak to... tam něco rozpílilo, ale tak skoč první a dej tam nějakou blbost. Já jsem to schválil. Já vím, já jsem si všiml. To bylo hezké. Vy umíte dělat jako jedno z mála lidí. Když to umím jinak. No tak, to se mi trochu nelíbilo. To bylo ošklivé. Počkej, těch hub máš kolik? 7?
5. Bylo na mě? Jako já? No, kdokoliv, já mám prostě. Já mám dvě huby. Co to je za invaze? Máš dvě huby? To je fajn. Mám dvě huby, no. To se bude hodit. Martina má jenom jednu, ale to je ultra rychlá. Jak říkají diváci pokaždé. Martina má hlavně 140 životů. Kolikže? 140 životů. Mám, no. Já jsem ten tank přece, ne? Co si myslel, že víc, to by bylo it's over 9000. No to, tak tady myslím, že tolik nejde. Kočka má 9 a Martin má, no 140, dobře ty. To bylo dobrý. To se snažil. Kdyby to tady šlo tady. Tolik životu. Je, jdou po mně. Jen je přiveď k nám, my se tady o ně postaráme. Já ti ukážu. Jako všechny naše cesta je pořád jít dál a dál, jo? It's over 9000! Prakticky ne, my se teďka musíme dostat dolů. Jo takhle, že takže bude, třeba tady? No ale počkáme na toho Tommyho. Ty tam vidíš dolů, co tam svítí? Tam to je šíp. To jsi tam umístil schválně, pojď. Opatrně. Víc opatrně. Masakra, jsem ho sebral ten šíp. Jdu svítit. Světluško, pojď. Jo to je dobrčic. He, 120. Mi to ubralo, ano. Tak 120 nemáme, tak počkej. Vydrž moje světluško. No já, ale tohle se mi nelíbí, to je zlý, že jo, do toho radši, au. Do čeho? Au. Martine, neumírej. Ne, já umřu, jako vážně. Ne. Okamžitě toho nech, neumírej. Umíráš to. Umírám, tak se bráně. Co vy srabíci tam nahoře? Ne. Nemáš nějakou hlínu, já jsem zahodil náš jediný písek, počkej, mám kameny ještě. Mám akalču tady, počkej, hlínu. 4 bloky hlíny. Mám 4 bloky hlíny a... To se bude hodit. To je málo, to je hodně málo. Mám hromadu šutru a písek. Písek se bude taky hodit. Tady to pěkně svítí. Tak. Tady vlastně dělám. Já jdu svítit. 2 kilometry daleko jste? Teda 2 stopometry. Stopometry. A teď už to máš... Jo, tady je přesně to, co potřebujeme. Co potřebujeme? Ten příšeru? Oltář. Ne, tu ne. Největší příšera drží kopí a přestává právě svítit. Kryptofašisto. Potřebuje. Tady Flopes, hej, co se tady stalo? Tady asi někdo umřel. Ne. Nějaký Martin. Ne. Není pravda vůbec nic takového. Je, tady je to. Tak. Ninja. Shuriken. Tak. Tašino, Shuriken. Tak, dobře, věříme ti. Já jsem to zničil. To? Oh, frajer. Viděl jsi to? Neviděl. Jasně, že jsem to viděl. To je zajímavé. Tak jo, no. Počkat, potřebujeme ty houby. Proč to nemůžu vytvořit? File mushroom, učo? Alchem... Jo, asi takhle. Jo, teď to můžu vytvořit. Takže to je to míčku. Dej mi všechno, co máš. To, co mě zajímá, co jsou rodničanky a hlína. To jsi Alibaba nebo co? No, prakticky ano. Ale ještě, že nejsem vůbec mimo dění. Ne, za chviličku tady budeš. Hoď mi rotenčanky a ty houbičky. Počkej, to tady dopíšu. Martin, super, to se mu bude líbit, až to přečtu. Hele. Příšera. Tam píšeš. Zmizel. Tamhle se znáší. Vidím, letí sem. Hoď mi. Už ne. Hoď mi ty věci, prosím tě. Co tam? Chceš ty rotenčanky? Rotenčanky a houby. Tady jsou, dal jsem ti je? Jo, přesně 15, ještě houby. Ještě houby, houbičky. Tady máš ty lisolávky, já střílím, doprčí, tak je to možný, že střílím. Střílím já. Ano, počkej, dal jsem ti je, ty houby? Ne. What the fuck? Ale ty dobré, ty hnědé, wild mushroom. No, tak já mám tady tyhle, to jsi neřekl. Takže průšvih. Martin, nemáš houby? Myslím, že dvě jsem měl jenom. To je z houby, já nespecifikoval si to, jiný houby tady nemám. Potřebujeme houby. Ne! Basketball, bomba. Tak to je mi líto už. Jo, jednu mám, hele, počkat, jednu mám. To no. Myslím, nebude stačit, potřebuji víc. No ale schválně, hoď mi, uvidíme. No ale kde je, teďka mi vzal, tady jsi vzal zase. Martin, v pohodě? To jsem tam nahoře dět. Já už cestu jít znovu. Tak můžeš, já nevím, stavě, nebo něco. Hlavně, že je sranda, ne? No, jasně. Rotničanku máme na hodně, ale... Ježišmane. Au, ať počkat, na mě to kouše. Ono ti to má ráno, ono ti to pusinkuje. Přežijete to tam trošku moc brutálně. Já, určitě. My za chviličku půjdeme, ale akorát potřebujeme houby. Super. Nebudou tady v těch bednách třeba nějaký houby? Jaký bednách? Ninja. Jo, to jsou... Safety torch. Tady je Demonite, ale...
Ten, ah! Taká invaze. Sviť! Fight me! Fight me! Potřebujem... Do prde! Čic! A i Dimo! Fight me! Ah! A do prčic. Ahoj! Já myslím, že jakožto nápad dnešního dílu to bude stačit, protože umřeli jsme všichni tak tisíckrát. Tady si líbí... Mluvte za sebe, jenom jednou. Ahoj! No jenom jednou, tak i tak je to celkem úspěch. Čau! Čest, zabijeme ptáčky, přidej se, už jsou mrtví. Takže v dalším díle si dáme souboj s bojem. Já myslím, souboj že to můžeme jednout. Ano, souboj s bojem. S velkým bojem. Budeme bojovat s bojem. S bosem, samozřejmě. A do té doby se mějte krásně, lajkujte naše videa, odebírejte naše kanály a děkujeme za pozornost.